Mám tady partnera Marek. Jo. A je tady, nesmím říkat pravý jméno, jak máma mi ho zabila. Viď? A jdeme hrát Minecraft, Lucky Block. Prosím, trošku dej nám tak, dej s tvým kamarádem nám 3 odběry a mám ještě tam ten. Já nevím, co trošku. I ty tady, jestli to sleduješ tady to video, tak to dej s Jayem třeba. Ty odběry a lajky, please, kámo, to potřebujeme. No, a já jsem ti dával hodně odběrů tady. A já tě sleduju každý den, kámo. Hlavně i já. Kámo, jak dáváš úplně ty samý parkoury, to se mi líbí, kámo. No, Třeba, hlavně ten Gale Blaster, ten je nejlepší. třeba jako Gate, ten se mi taky líbil. Jak si rozsekl tu hlavu. Co? Tak už to nebudem protahovávat a jdeme na to. Jay, když nám dáš odběr, teď se dostal do Brainwood. Jay. Na, já nevím, kam jdu. Jestli se mu vůbec říká Jay. Já myslím, že jo. Ne, jo tady. Ne. Tak to. A zůstaly ty věci, kámo. Zůstaly ti věci. Oh shit! Wow, raid, kámo. Oh shit! A ty si tam měl nedrať? Tak ti dosáhne. Musíš tak aspoň 4 bloky, kámo. Tipi tapa tapa tui tapa tapa a ty karetu ha ty duba. Ha ten dubák. Oj. Aj. You. Ne, ty stojí jasně ten dubák. Nedropl nic. Co? Oh shit. Když si před sebe blok. Když si dáš před... Ty jsi spavnul, co tam objevil. A víš, že když dáš před sebe blok, tak přežiješ. Takhle plejsnu a mají popem. A já myslím na ty antíčko nebo na creepera. Vy jste tak rychlí. Yes! Shot nasty čuráku. Pes. Mucho. A pojď si rapid. Máš potom hajzliku. Mám si sedlo na koně. Ne, nemám koně. Ale ne, aspoň na prsata, ať má Pouchalo radost. Proč mi dáváš Jo? To je pufferfiška, kámo. Kámo, když jsem byl ve 4. třídě, tak já úplně... Paní učitelko, víte, co je pufferfiška? A oni... Ta paní učitelka. Ne, já nevím, co je pufferfiška. A já prostě říkám... Cože? A já úplně říkám... Kámo, teďka nemyslím. Ale to si nezachrání život. Ono to je ještě pod, to paráda. Umřeli jste.
sebe armo. O! Rychlost 1, ok. To je na sousend, ne? Rychlost. Přeci. Aha, jo. Bro. Wow. Poison! Poison pavouk. To je poison pavouk. Mrcho 1. Aha, tak já mám. To je poison pavouk, kámo. Oh. A Oh. dva. Wow. What the? Yes, kámo. Jsi to aspoň užil. Já si tady udělám bejsku. Mám si tady udělat bejsku, Matej. Já nevím. Kolik minut bude natáčet? Kolik minut bude Ona mě natáčet? nejde. Prcek. Kolik minut bude natáčet? Já nemám lapis. Ostrost je prostě sharpness. Fuj, poison. Poison. A proč jsi zdal tady ten skin? Se ptají určitě. Nevím, protože. Proč jsi neudělal sam tvůj skin? Prostě, že by si to udělal. Nezemřeš, ale kdyby si aspoň... Není opát. Velko. A ty ji nemůžeš zabít? Nejlepší asi tady baráček. No spíš slime baráček. Palácek. Bro, shut the fuck up! Teď to zastavím hlínou lidi. Yes. Tipi, japa, japa, Co když to lidi nemají rádi? maso. Ty jo. Já si asi vykraftím krumpáč kamenový a vy... Proč mi sněhulák? Nevím. What the hell? Řekni, co by měli dát. Like a odběr. Ať napíšou do komentů Lukáš. Lukáš je borec. Jo. A my vám dáme srdce. Oh! Prší. Šípy. What the hell? Tak to je hodně špatný. Tak to asi ukončíme, kámo. Oni budou padat celou dobu. Nebo ne? Dobrý. Já musím. Ne. A jo, kámo. Skoro 9 a 30 sekund už natáčíme. A jsou tu i střihy. Takže nějak teďka bude 10 minut bez střihu, kdyby to bylo. Tady sej. Hej. Hej lidi. Koukejte. A
To má bejska lidi. A teďka se určitě říkají, co to je s jenom báckou pejsku. A proč tam byl blesk? Kámo. Já crafting. Nebudeme už končit? Ne, nebude. Už natáčíme přes 10 minut. Mě to nevadí. 10 minut určitě ne. Jo. A jo? Si... Tak prostě. Proč je tapa? No. Ty radši si dej nahoře Spadne ti skeleton. Kámo, tam je skeleton? Takže jo. Skeleton. Tak už budeme končit, ne? Už to stačilo. Já nemám dřevo. Další part bude zítra. OK. Nebo ještě dneska. No. Třeba. Na chvíli. Tak se rozloučíme. Možná za chvíli se uvidíme lidi. OK. Tak pojď se rozloučit. Čau lidi.